My jsme se rozhodli z důvodů, které jsou zcela pochopitelné, pozastavit nebo odložit zahájení té programové, ideové části kampaně ODS do Evropského parlamentu. Je logické, proč. Vnitropolitická situace je taková, jaká je, a domníváme se, že pozornost jak veřejnosti, tak médií je upřena zejména na řešení vládní krize. Navíc sociální demokracie zahájila tento týden kampaň v tisku i na billboardech, kde se snaží z této neradostné vnitropolitické situace vytěžit nějaké body do eurovoleb. Nám to připadá cynické, nám to připadá jako parazitování na ostudě, kterou sociální demokracie sama způsobila, a domníváme se, že je naší povinností na to upozornit. Rozhodli jsme se tedy upozornit znovu na opravdové důsledky nezodpovědnosti Jiřího Paroubka pro Českou republiku i pro Evropskou unii. Řečeno poněkud lidově a slovy tohoto tiskového inzerátu, který uvidíte i na billboardech, Jiří Paroubek se zkrátka jak na Českou republiku, tak na Evropskou unii vykašlal. My také posouváme, jak už jsem řekl na začátku, ten start naší volební kampaně na období, ve kterém nebude pozornost voličů strhávat řešení vládní krize způsobené právě sociální demokracií. Doufáme, že to nebude trvat příliš dlouho a že tady hovoříme o řádu dnů, nikoli v týdnu.